Čau lidi, dneska vás vítám do šeda. Nevím, co si dneska zahrajem, ale tak. Třeba to bude dobrý, co já vím. Nevím, o co tady v této hře jde, ale nemáme se náhodou zabíjet, nebo... Já se nedokážu ani trefit. Nemáme se trefovat, nebo... Máme se náhodou trefovat do těch mincí, nebo co to tady vůbec? Mimochodem, já jsem vám chtěl ukázat takovýhle kouzlo, že takhle, když držíte pravé tlačítko myši, tak můžete se takhle jako... No, to je fuk, no. Aha! Za peníze. To je hezký, hezký, moc hezký, ale... Co to? Ježišmarja, co to tady je za obra, ježišmarja? To je přece nějaký ďábel, ne? Nemáme náhodou do něho střílet? Nebo... WTF? Aha, jakmile se do něho trefím, tak dostáváme peníze. Dobrý vědět. Nicméně nevím, o co v této hře, minihře jde, ale... Možná tady jde o to, že se tady za nějakou dobu objeví ďábel a musíme do něho střílet, protože dostaneme za něho peníze. Bacha, on tady dělá meteority, tyjo. A zatím do něho střílíme a jak dostaneme nějaký level up, aspoň nebo ne. Takže lidi, mám takovou výhodu, že... Jo. Jo, tak to je teda dobrý obr. Teďko se dostal nahoru. A ničí tady celý dům? O ježišmarja. Nějaký meteority, musíme mu v tom zabránit. Střílejte po něm. Tak jo, dneska tady budeme střílet zkoušet do takového nějakého ďábla. Bacha! Bacha na meteority. Musíme do něho střílet. Hele lidi, budu mít level up. Už mám druhý level. Kongratulace za level první. Dobře, chápu, chápu, děkuju. Ale ucházejí mi životy, jak to? Mám pryč nějaké životy. Hele! Is dead. Takže jsme zabili Janta. To je super. Tak můžu si koupit lepší kuš, nebo ne? A kde to vidím? Kolik mám peněz? Kolik mám peněz? Tak tady je to vidět. Krása. Krása. Krásně jsme vydělávali. Tohle je taky za peníze. Brokovnici. Si můžeme koupit. Máme brokovničku. Oh yes. Bude se taky za to dostávat víc, nebo ne? OK, lidi, nicméně musíme čekat na ďábla, než se tady objeví. Ale za nějakou dobu... OK, tady ta minihra se asi hraje teďko v noci. Nebo počkat. Teď jsem tu skoro sám. Ale tam nahoře jsou jenom někteří lidi. Počkat, cože? Co? Proč jsem tady jako jedinej sám? Tak se aspoň tady můžeme podívat na planetu Země. OK, děláme... Pacha, ta brokovnice dává za dva. A tou brokovnicí se hrozně blbě trafuje. On se šel schovat. To je ale zmrt. Kurňa, já se nedokážu trefit. Pacha, on jde po nich. Vůbec nevidím, kde je. Tady je. Vidím ho. Je bílej. Musíme mu dávat headshoty. Sakra, se nemůžu trefit. Sakra. Krucíš. Teď se do něho trefuju, proč mi to nepřidává nic? Ježiš. Thank you.
Dobře, já. Další hit. Musíme ze strany na něho. Musíme se podívat dovnitř, lidi. Kde je? Jo, aha, já už to chápu, ty červený životy dole, tak to je, kolik mu ubíráme a kolik má životu on. Ten giant asi. Jo, teď mě to dobře buglo. Bacha, obr. Bacha. Teď mě může zabít. Teďko za to dostáváme $2. Ale já jsem tuhletu, lidi, já jsem tuhletu minihru nikdy nehrál. Bacha, já jsem tady zablokovaný. Kroci, šonde na nás. Lidi, ale má ještě docela dost životů, teda. Ježiš. To je fakt taková minihra, jakože na to, že aspoň se naučíte trošku střílet s těma rokovnicema a dalšíma zbraněma. Bacha, on jde na mě! Pomoc! Pomoc! Jo! Zničil mě. Ale respawnul jsem se. Už mu docela ubíraj. Do něj. Každý z nás má asi respawn. A on dostává peníze za ty killy určitě. Musíme od něho co nejdál. Bacha, má někdo tady ratatak. OK, máme level 3, ale teď nevidím. Promiňte, ale já nic nevidím. Už drhá, už jde do něho. Ale to je hustý, ještě ty zvuky, jak se k tomu přidávají. Ježiš, on roste, bacha, bacha. Ty krásu, jsem se dá zvětšil, pořádně. Ještě dva. Už má tak málo, musíme ho zničit. Už má celkem málo životů. Bacha, on je rychlej. Oh, lidi, ale nechápu fakt, co to je za minihru. Když tak já vám ukážu, jak se jmenuje, až skončí další fight. Sakra. Ale jak jsem tam, jakmile se ta minihra hraje v noci, tak vůbec nevidíte, kde je ten giant. Vy sice vidíte, kde je, ale jako já ti myslím, jako že nemáte úplně kvalitní kameru v noci. Bacha, on jde do nich. Střelejte do něho! $2 vždycky dostávám z něho. Bacha, on jde na nás! Bacha už má málo životů. Musíme ho zabít. Rychle, má málo životů. Sakra! Dělejte, má málo životů. Pojďte se dolů, už mu klesaj! A je mrtvej! Oh yeah, baby! Kdo je tady šéfem? Přesně já, že jo. Kolik mám životů, ty dám peněz? Pistolou. No, já nevím, co si mám koupit. Pistol. Já nevím, jestli bude úplně lepší, nebo... A víte co, prostě uvidíme, lidi, já si to když tak vyměním. Já nevím, ale kolik to bude přidávat. Když to bude přidávat míň, tak nebudu to, nebudu si takhle střílet tady pistolkou. Ale teď to uvidíte líp, protože teďko je den, jako noč, nebo... Ale vidíte mlhu zase. Ach jo. Tak za chvilku tu bude, za nějakých 25 sekund. Už se připravujem. Kde? No. Tak kde je? Tady je. Kolik to přidává? Dva. Je to rychlejší taky ke všemu. Tak lidi, to je ještě mnohem lepší. Já jsem původně čekal, že to bude trošku horší. Protože pistol má trošku méně jako.
A tohle je fakt super lidi, tahle ta... Ježišmarja, co to tady zase je za zprávy? Ale to mě nezajímá. Ok, lidi, ale je to fakt epický, ty. Musíte to ale fakt uznat, že je to fakt epická minihra, jako. Ale zase nevidíte toho obra, jo, ale vidíte, jak tady skáče zase. A to je dobře. Ježišmarja, teď ho vidíte ve celé své kráse. O můj bože, o můj bože, o můj bože! On tady skáče jak nějaká opice. A co tam děláš ty jeden opičáku? Dostal jsem za to 60 korun. Děkuju, to jsem vždycky potřeboval. Nechoď po mně ty jeden podělanej opičáku jeden. Všichni zdrhaj a on jde po mně. Jde po mně. O, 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 o. Ale nevadí lidi, naštěstí tu existuje respawn, takže lidi máme štěstí. Ale musíte uznat, že je to fakt propracovaný, tamhle je. Potvrák jeden. Kež by taky existovalo to, že můžeme mu rozstřílet ruce nebo nějaké končetiny. Ok, bacha, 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 bacha. Musíme do něho střílet. Potom si když tak pořídil lepší a lepší zbraně. Bacha, bacha, on jde po nás, on jde po nás. Bacha, chce se tady probořit. Ale lidi má zatím ještě dost životů, což je taky špatný. Bacha, on tuto je celý rozbořil. Vidíte, je fakt hrůza. Vidíte ho, jak tady prostě takhle chodí? Musíme do něho střílet. Já doufám, že vyjde na tady tu minihru update, protože je to fakt super lidi, mě to fakt baví. Tady zabíjet nějaký giant a obrač, cokoliv. Potom se půjdu podívat, kolik mám peněz. Ale musíme se k němu přiblížit trošku. Dobře. Dobře. Bacha, tamhle byl. Já ho viděl. Tamhle je. Bacha, on tady ničí celou budovu. Švejkačka. Hele, obře, dej si buchtu. Hele, obře, dej si buchtu. A potom budeš určitě silnější a taky tlustější. Ne. Ne, to samozřejmě nebude, když si dá jenom jednu buchtu. Hele, obře, dej si buchtu. Nebo dostaneš. Hej, obře, dej si buchtu. Jde po mně. Hej, obře, dej si buchtu. Hele, a dej si pohov, jo? Bacha, už, lidi už mu ubírají. Za chvilku bude mrtvej. Lidi, a bude mrtvej. Lidi, bude mrtvej. Za chvilku bude mrtvej. A je to. Giant je mrtvej. Takže lidi, už bychom to mohli ukončit, protože už hrajeme docela dlouho. A ke všemu... Už nám nevyjde čas na tohle. Takže lidi, pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like, čilber. No a to bylo asi všechno z dnešního videa. Takže lidi, zatím čus! A uvidíme se někdy příště u dalšího dílu. Takže lidi, zatím čau!